Všimněte si, že v křesťanském poselství není rozhodující pro budoucnost člověka, nebo tomu, čemu říkáme spása, není rozhodující, jestli uměl být dost zbožný. Rozhodující je, jestli uměl dost věřit. Když věříš něco podmíněně, tak vždycky vyžaduje, aby věřil. Přitom ta víra, to opravdu není nic ideologického. On pochválil víru Syrofeničanky, což byla pohanka jako poleno. Jo. A on říkal, že takovouhle víru ještě v Izraeli nenašel. A nepředpokládal to u nich.